Ach ano, brzy opustím tě, drahá. Dál ve mně kolovat se život zdráhá. Ty ale budeš žít dál v tom krásném světě, ctěná a milovaná. Možná, že tě tvůj nový chod... Dost! Neslyším to ráda. Taková láska je přec velezrada. Pelíněček, pelíněk! A důvod, jenž k druhému sňatku svádí, je prospěch, ne že se dva mají rádi. Po druhé rukou manžel zmírá, když druhý manžel na lůžku mě svírá. Vím, upřímnost tě takto mluvit nutí. My měníváme však svá rozhodnutí. Náš svět ten není věčný. Proto divné není, že s naším osudem se naše lásky mění. Vždyť je to otázka nerozřešená dosud. Zda osud mění lásku, nebo láska osud. K svrženým vůdcům přátelé se točí zády. Když chudák povýší, má i hned přátel řady. Abych však dokončil své věty trudné. Osud a naše vůle jsou vždy protichůdné. Že vždycky hatí to, co v úmyslu jsme měli. Náš není výsledek. Náš je jen záměr smělý. Mysli, že neuzavřeš manželství už jiné. Ale až zemřu, ať i úmysl tvůj zhyne. Plod země, světlo nebe nechci mít. Den ani noc mi nedej slast, ni klid. Ať zde i na věčnosti peklo mám, jestli se jako vdova znovu vdám. Ale co když svou přísahu poruší? Ať s novým chodem prokleta jsem ve vteřině. Vždyť po druhé se vdává pouze vražetkyně. Přetěžká přísaha. Teď mě nech chvíli být. Duch se mi temní, zkusím obelstít den spánkem. Kéž tvá mysl může klidně spát a mezi nás nevstoupí nikdy nesoulad. Madam, jak se vám líbí ta hra? Ta dáma příliš mluví. Mám ten dojem. Za to dodrží své slovo. Slyšel jste, o čem ta hra je? Není snad v ní něco nedovoleného? Ne, vůbec nic! Dělají to jenom pro zábavu. Vražda jeden pro zábavu. Ne, prostě nic nedovoleného. Jakže se ta hra jmenuje? Pas na myši. Metafora je napsaná podle vraždy spáchané ve Vídni. Nás se to netýká.